Jardo, na soustředění v Turecku máme za sebou pár dnů. Už se asi dá hodnotit, jaké jsou tady podmínky, jak tady tým pracuje. Tak pojď nám na začátek říct, jak dosavadní průběh tureckého kempu hodnotíte. No tak my jsme změnili letos vlastně po dvou nebo po třech letech hotel, takže v tomto je jako první změna, kdy samozřejmě trošku ty hráči v tom minulém hotelu, co jsme tady byli, vlastně o kousek dál, tak už věděli, kde co je, tak je to trošku nový pro nás, pro všechny. Museli jsme se tady trošku zorientovat. Samozřejmě je to trošku menší hotel, ale jako benefity vidím to, že je tady méně lidí, jsme tady vlastně ještě jenom s týmem Michalovců a je tady pár lidí, takže třeba z hlediska nějakého wellness a takového klidu pro ten tým je tohle asi lepší. Tam ten hotel vlastně byl víc rušnější. Co je další benefit, že máme poměrně blízko hřiště na dojezd, což je taky jako proti těm minulým letům lepší. Trošku jsme bojovali upřímně s kvalitou těch tréninkových hřišť, teďka se to zlepšilo a trošku mi vadilo, musím říct, ta kvalita toho hřiště, kterou jsme měli na to utkání s tím Galaxy, protože to jsme nebyli spokojení, myslím, ani jeden tým, ale to šlo víceméně asi zřejmě za tu agenturu, která to pořádala, a nebylo to úplně v naší moci. V Turecku je s náma také několik hráčů, kteří ale jsou ne ve 100% kondici, někteří dolečují zranění, někteří se tady dokonce i zranili a tuším, tři hráče jsme nechali ty dlouhodobě zranění v Česku se připravovat. Tak jestli by si mohl nějak udělat review těch zraněných hráčů, ať už tady na kempu v Turecku, anebo těch, co jsou doma? No tak začnu od těch doma, protože tam je to jasný. To je Denis Vala, vlastně Vojta Novák. To jsou ty dlouhodobě zranění v podstatě už z minulé sezony, který mají za sebou operace. Tam to je všechno podle plánu, to už jsem tady na začátku přípravy říkal. K ním přibyl vlastně ještě Tomáš Necit, který je taky po operačním zákroku. Tam snad by to mělo být tam nějaké vyčištění menisku. Tam třeba ta dovolenkovalescence asi zřejmě bude menší. U tam těch dvou předpokládáme zapojení do tréninkového procesu s míčem v řádu třeba dvou měsíců. A s tím, že když to půjde dobře, tak si myslím, že třeba Vojta Novák se může objevit v utkání B týmu, protože ty ještě budou hrát díl, ještě po lize. Ale věřím, že třeba už naskočí do nějakého tréninku kontrolovaného s náma dřív. Co se týká těch zraněných tady, tak my jsme sem vlastně vezli Vojtu Smrže, který jsme věděli, že tady nezasáhne ani do zápasu, ani do tréninku. Ten má vlastně zánět stytky kosti, tam na to bere nějakou medikaci. Už trénuje, lehce už se zapojil včera s míčem, tam už nepředpokládáme, že by se tady měl zapojit do zápasového zatížení, ale nicméně tam je předpoklad, že buď příští nebo ten další týden už by se měl zapojit s týmem. Další vlastně takovýhle zraněný byl Adam Jánoš, to byl vlastně z toho zápasu ty Sport ligy. Tam to vypadá hodně slibně, že tam si myslím, že už je taky možný, že příští týden zapojí naplno. A pak jsou ty zranění, které byly z toho posledního utkání. Tam to nejhorší je vlastně Dosty, který utrpěl vlastně zlomeninu lícní kosti a ještě částečně nosu, takže ten je po operaci dneska by měl být. Tam čekáme na jako výsledek ty operace, ale nicméně, co ještě včera bylo vyšetření v Čechách a předtím samozřejmě tady, co měl CTčko, tak to vypadá docela relativně slibně, že tam není žádná komplikace, která by to měla ještě víc protáhnout. Takže myslím si, že u něj je výhoda v tom, že vlastně bude moci jít hodně brzo do tréninku po té operaci, takže nestratí takovou tu kondici a třeba silovou složku, ale samozřejmě budou to třeba činnosti, kde budeme eliminovat kontakt. Takže on bude třeba moc trénovat s míčem, kondiční věci, nějaké nahrávky, ale do těch herních věcí samozřejmě nepůjde. A tam bude otázka toho, samozřejmě, jak se mu to bude hojit, co řeknou lékaři, to budou mít poslední slovo a samozřejmě i jak on bude schopný pak jít, protože tam určitě po takových zraněních určitě ten strach bývá, ale Dosty je tvrdák a borec, takže já věřím tomu, že on umí z těch hráčů, co tady máme, co umí přes bolest, takže on je schopný si myslím kousnout víc, než třeba i někteří ostatní, ten práh bolesti už s tím má trošku jinde,
Takže já hlavně doufám, že to nebude žádné následky pro civilní život a že ho uvidíme brzo i na hřišti. Pak vlastně tady ještě je zraněný Kesslik, který je taky z toho zápasu do T-Sport ligy, který už trénuje naplno, dneska absolvoval vlastně těžkou jednotku, co jsme měli kondiční úplně bez úlev, takže tam je předpoklad, že do zítřejšího utkání naskočí na 45 minut, pokud se něco nestane, neočekávaný nějaká reakce. A Honza Matoušek, který vlastně taky byl zraněný z toho utkání s tím Galaxy, tak tam první prognoza vypadala hůř, než je. Tam je to prostě klasický koňár, dneska vlastně vyklusával. Je i možný, že i on naskočí do toho utkání podle nějakých prognoz lékařů do toho posledního, do toho před odjezdem. A nebo když to nebude úplně 100%, tak nebudeme riskovat a třeba to vynecháme. Ale nicméně by to nemělo být nic dramatického, co by ovlivnilo to, že by ti hráči neměli být. Ono to vypadá strašidelně, ten seznam, ale jak říkám, některý ty hráči vlastně ty zranění mají dlouhodobý a ty, co jsme sem vezli, vlastně jak jsme sem vezli proto, aby tady mohli trénovat, aby jsme měli pod kontrolou, protože jsme se vlastně jeli všichni i celý realizační tým, takže bylo složitý je zanechávat doma, ale problém byl prostě ten zápas a ty zranění a to se tak někdy prostě stane. Všechny byly takového mechanického rázu, takže to úplně nemůžete ovlivnit. Takovýhle zranění se stanou, k fotbalu prostě patří. Téma Martina Dostála jsem měl připravený jako samostatný, ty ho ale teď okomentoval dostatečně. Co ten samotný zápas s tím Galaxy, protože věřím, že i spousta fanoušků ještě pár týdnů před soustředěním vůbec neměla ponětí, že takový tým existuje. Jeho africkou ligu asi každý nesleduje. Tak za prvé, jak bylo těžké se připravit na ten zápas, a za druhé, co samotný průběh toho utkání, protože občas to tam i jiskřilo na tom hřišti, tak jak bys to zhodnotil? Tak pro nás, pro všechny to byla taková neznámá, pro nás i pro hráče. A my jsme se snažili jenom se na ně podívat z toho hlediska, vlastně, aby jsme jenom věděli, do čeho jdeme a co si tam můžeme jako vyzkoušet. Ne, že bychom se chystali vložit na soupeře, ale chtěli jsme znát ten způsob hry, protože prostě jsme opravdu nevěděli, do čeho jdeme. Musím říct, že mě ten tým strašně překvapil. Hodně pohyblivý, hodně fotbalový a ty jejich výsledky budili respekt, protože vlastně všechno v té přípravě vyhráli, byli hodně sebevědomí. Já jsem měl možnost tam mluvit i s trenérem, nebo i s celým realizačním týmem jejich, což jsou vlastně Makedonci, tuším. Oni sami říkali, že jsou sami byli překvapeni, přišli do té ligy s kvalitou té africké ligy. Takže já to říkám už často v těch rozhovorech, my v Čechách jsme trošku zahleděni do sebe a ten fotbal se rozvíjí na celém světě. Nejenom v Ázii, ale i v Africe a všude mají prostě dneska dobrý hráče a samozřejmě i tenhle klub očividně vypadá, že mají docela dobrý finanční prostředky, protože je vidět, že i ten tým měli široký realizační tým, takže určitě to není nějaký lovkost tým. To samotné utkání asi splnilo to, co jsme očekávali, jsme se opravdu utkali s tím, co jsme čekali, rychlý protivník technický, ale ta tvrdost a ta agresivita v kombinaci s tím hřištěm, jak jsem o tom mluvil, který nebyl úplně optimální, tak si myslím, že to utkání pak poslala zejména druhý poločas trošku jinam, než jsme chtěli. Že právě protože oni vyhrávali a byli sebevědomí, tak si myslím, že úplně nenesli dobře to, že jsme vedli. No. Že to tam pak bylo i afektované hodně mezi lavičkama. A oni pak šli vlastně, kdykoliv vlastně nám snížili, tak šli hodně na krev a vlastně chtěli to utkání minimálně remizového vyhrát. A v kombinaci, když jsme vlastně s rozhodčíma, který to úplně nezvládli, což se tady někdy děje, tak si myslím, že to jako bylo to hodně těžké utkání. Na druhou stranu se v tomhle přibližovalo možná i třeba mistrovským. No. Takže jako dobrá prověrka, jako cenej skalp, ale je to jenom jako příprava. Takže bych to nepřeceňoval, ale určitě zajímavá konfrontace. Myslím si, že i našim hráčům to vlečem otevřelo oči zase, že samozřejmě pro běžného českého fanouška, když řeknete Jihoafrická republika, tak si představí lidi lecos, ale myslím říct, že ten tým byl opravdu hodně dobrý. Ještě k tomu utkání, tam došlo i na vyloučení potom zákroku na Martina Dostála. Myslím, že ta červená karta nebyla přímo za ten zákrok, ale za nějaký potom chování a emoce okolo. Fanoušci, někteří
se podivovali, že proti týmu, který hrál v deseti, jsme dostali tři branky. Můžeš teda prozradit, jak to v těch nesoutěžních zápasech chodí v momentě, kdy se ten hráč vyloučí, že pro ty kluby je zbytečný dohrávat v deseti, ale potřebují si, nebo chtějí, aby ten zápas vlastně sloužil k nějakým nácvikům situací a že se pokračuje dál? No je to jak kdy. Já to nechci úplně, aby se vylučovalo, byť samozřejmě někdo může namítnout, že si můžete zkusit hru proti deseti nebo i v deseti, ale vy si chcete vyzkoušet jiné herní formy a samozřejmě už jsem zažil zápasy, které se museli dohrávat v deseti, že to ty rozhodčí třeba nepovolili, záleží na těch rozhodčích. Já sám vlastně jsem inicioval to, aby se tam vrátil jejich hráč do hry, že už mě přišli strašně ubrečený, ukřivděný tak a jako bylo to zbytečné, protože my jsme tam měli novou jedenáctku, hrálo se vlastně 10 minut a nechtělo se mi hrát 30 minut proti 10. Upřímně, vlastně jeden gól jsme v 10 dostali, protože tam byly strašné emoce, samozřejmě bych řekl, že i ztráta koncentrace, všichni viděli to zranění toho Dostyho, řekl bych, že to tím týmem otřáslo a my jsme ten první poločas si myslím měli velmi kvalitní z naší strany, vlastně toho soupeře jsme nepustili v podstatě ani na střelu na bránu a naopak my jsme tam měli ještě další dvě, tři velké šance. A tam vlastně jako přišel takový, bych řekl, i ztráta koncentrace a celkově takový nějaký propad. A tam jsme dostali vlastně nešťastný gól, kdy vlastně Matěj Kadlec tam nešťastně tečoval vlastně střelu, takže byl vlastní gól. Tím se ten soupeř vlastně dostal, jak jsem o tom mluvil, do takové té hektiky, že cítili, že s tím výsledkem jde něco dělat, ale pak už jsme vlastně měli na hřišti normálně 11 hráčů proti 11. A jestli se nepletu, tak i vlastně druhý gól byl vlastní, taky tečovaná střela a třetí byl z penalty. No. Takže vlastně ty branky, které jsme obdrželi, byly takový dost smolný. Jo. Ta penalta byla přes celý hřiště, já jsem neviděl, tam už ten rozhodčí podlíhal, protože trošku emocím, ale celkově, jak říkám, ten druhý poločas se tímhle rozbil, ale taky dobrá zkušenost, musím říct, i pro nás, pro hráče. A pak už myslím, že ten soupeř ke konci měl velký tlak, tam už nás jako přehrával a my jsme z vypětí všech sil i ten výsledek udrželi a tak je to cený, že i takhle zápas, když se vyvíjí, že ho i vyhrajete, i když to je příprava a výsledky mi nejde, tak si myslím, že je to i dobrý třeba takovýhle zápas udržet a třeba nezremizovat ho hloupě. V rámci zbylého programu v Turecku nás samozřejmě čeká ještě spousta tréninků, ale taky dvě utkání, zítra v Tbilisi a v sobotu generálka CSKA a Sofia. Co od těch dvou zápasů očekáváš? Jsou pro tebe oba dva rovnocenný, anebo ta generálka je o něco vejš? Já bych to nenazýval generálka. My ještě máme dva zápasy, zítra určitě ještě půjdeme 2x45 minut každý, aby jsme měli vlastně zápasovou praxi, aby všichni ti hráči měli podobnou minutáž. Vzhledem k tomu stavu, jaký je, tak tam jeden, dva hráči budou muset hrát jako delší čas, než bychom v tuhle chvíli chtěli, ale třeba z hlediska toho zítřejšího zápasu nějak nic jako v vozovkách neladíme. Dneska proběh jako normální těžký kondiční trénink a bereme to vlastně v rámci nějakého mikrocyklu. A co se týká té soboty, ani tam to nemusí znamenat, že ta jedenáctka, co vyběhne, že musí být ta finální, která nastoupí s Hradcem, že, jak říkám, jsou tam i nějaké zdravotní problémy, které budeme reflektovat a bude určitě třeba si ještě budeme moct něco třeba vyzkoušet. Některý ty hráče známe víc, některý ty míň, takže nevylučuju, že tam ještě může být něco, co třeba se určitě v tom utkání ani s Hradcem nemusí objevit, ale samozřejmě je to blízko, takže třeba si myslím, že může se tomu přibližovat, ale definitivně to být nemusí. A co pojmu takovou generálku je těžký, protože opravdu nevíte, s čím ti soupeři tady na vás vyrukujou, jestli tam mají silnější jedenáctku, tu slabší, takže je zbytečný se tím zaobírat. Spíš se snažíme zaobírat to, co by vyvolalo nám z hlediska toho kondičního aspektu. A ještě se zeptám na složení kádru, protože s přípravou je vždycky spojený i přestupový období. Z Bohemky odešel Martin Jedlička, to už je věc, která byla jasně okomentovaná. Přišli Milan Ristovský, přišel David Huf. Tak chceš k tomu kádru ještě něco říct, jestli se ještě něco plánuje, ať už na straně příchodu nebo odchodu? Tak tohle, co řekl, to je veřejně známý. Budu opakovat, akorát se prostě řeší otázka, nebo řeší, respektive nějaké signály jsou z Jablonce ohledně Davida Puškáče, kdy budu mluvit za něj, ale je zřejmé, že asi s tím Jabloncem v nějakém kontaktu je, nebo vyjednávají, že je možný, že třeba se s nima dohodne, nebo dohodnul na tom, že tam třeba od léta bude působit, to úplně neumím ovlivnit. Ale já ho beru zatím jako součást našeho kádru.
Teďka má vlastně, to jsem ještě zapomněl v tom výčtu, on má nějaké lehčí zranění nějakého břišního svalu, který si přitáhl vlastně. Tak jsme ho taky z preventivních důvodů vydali z toho utkání, ale nemyslím si, že by to bylo být úplně něco zásadního, vážného. Ale jak říkám, nevylučuju, protože že se tam může ještě něco v této kauze stát. Protože samozřejmě nás už kontaktoval i třeba pan Pelta a nějak zjišťoval, jak by to vypadalo, nevypadalo, ale mluvili s naším majitelem a zatím k nějaké dohodě jako nedošlo. Jo? Říkám, je to náš hráč a pokud by měl odejít teďka do Jablonce, tak samozřejmě bychom chtěli, aby to pro nás bylo něčím zajímavý. A pokud to není pro nás zajímavý, tak ten hráč má u nás platnou smlouvu a nějakou určitě kvalitu má, tak my si ho tady využijeme a když tak se to pak musí vyřešit David a Jablonec v létě. K těm příchodům ještě zmím, že Milan Ristovský do Bohemky přestoupil, David Huf je tady na půlroční hostování s opcí. Někteří fanoušci řešili, proč má opci, když mu v létě končí smlouva, tak ona ta praxe je taková, že když klub posílá hráče na hostování, což v Davidově případě už se týká Chrudimi, tak si jim vždycky tu smlouvu prodlužuje, aby ano. Během toho hostování mu nevypršela. Tak to jenom jako na vysvětlení, ale zajímá mě, nebo zajímá to fanoušky, tak se tě na to zeptám, proč vlastně cílíme na útočníky, protože podle velké části fanoušků, nebo zejména těch, co komentujou, tak nás trápí záložní řada a křídla. No tak já jsem to deklaroval. Tohle samozřejmě částečně na tom něco pravdy je. To, co fanoušci říkají, ale z hlediska i těch statistik a i to, co jsem říkal po té sezóně, já si myslím, že nás nejvíc trápila ta finální fáze a hlavně proměňování šancí. Jo. I vlastně i z tvrdých dat, z analytických vlastně společností, tak z hlediska i těch x gólů, který vlastně měří tu metriku těch očekávaných gólů, inkasovaných nebo střelených, tak i tam vlastně, tuším, jsme měli mít to 10 nebo 11 branek víc. V té minulé soutěži, když to spočítáte na ty zápasy, co jsme měli, tak kdyby se to potvrdilo, kdyby jsme nedali 10, ale dali 8, tak já si troufám říct, že jsme dneska měli třeba o 9, možná o 10 bodů víc a bylo to i v naší moci. Samozřejmě to by bylo takový ten ideál, ale deklaroval jsem to já, cítí to i stejně vedení. Pro nás byl důležitější přivádět hráče, který umí střelit gól. Pořád si myslím, že hráče na stranu si ještě umíme nějakým způsobem připravit. Jo, vlastně uzdravil se nám vlastně Schejbal, který teďka vypadal třeba v přípravě slušně, takže to je křídelní hráč, který vlastně je tady, byť třeba na tom podzimu se ještě doléčoval. Teďka tam i zkoušíme i další hráče na té straně, který by tam mohli hrát. Láďa Mužík se tam nejevil úplně zle teďka v těch přípravních utkáních. Může tam i hrát třeba Preky. David Huf třeba může alternovat i na křídle, když se bude hrát ještě do brancový systém. Takže myslím si, že na ty stranoví jsme si schopni nějakým způsobem v tuhle chvíli poradit, ale určitě jsme chtěli zvýšit prostě konkurenci i vzhledem k té kauze toho Davida Puškáče, kdy jsme nevěděli, co se stane, jak se stane, musíte být připraveni na to, že může odejít, tak z tohohle hlediska si myslím, že oba dva ty příchody jsou jako zajímavý. Je to z hlediska zajímavý i z hlediska typologie těch kluků, který oba dva umí střílet branku a už to ukázali. Milan vlastně dokázal 2 roky zpátky dotáhnout Trnavu i taky do evropských pohárů. Ta minulá sezona samozřejmě nebyla podle jeho představ, protože samozřejmě tam se změnil trenér, a který věřil prostě jednoduše jiným hráčům a spekuloval se o tom, jestli pokračovat nebo ne. Do toho vlastně ho zasáhly nějaké osobní problémy, že to neměl vůbec jednoduchý, takže myslím si, že mu to i pomohlo ten přestup. I přesto všechno, že vlastně třeba teďka moc nenastupoval v té Trnavě, tak pořád hrál vlastně v základní sestavě nároďáku, což je taky vidět, že i třeba v té Severní Makedonii ho vnímají jako dobrýho hráče. A co se týká Davida Hufa, tak někdy ty hráči z druhé ligy třeba dávají goly v druhé lize a v první se moc neprosadí, ale u toho Davida třeba historicky víme, není to tak dávno, co nastupoval za Pardubice a vlastně byl kometa ligy, střílel branky, takže tam víme, že tu schopnost branky střílet má. A další věc, která je pro mě jako hodně zajímavá, tím ne, že bych ho sem bral jako Žolíka, ale on má velmi dobrou bilanci jako střídající hráč, kdy to utkání dokáže rozhodnout. A to si myslím, že se může hodit. Zejména úvodu, že to třeba k tomu jsem měl taky výhrady, že dost často nám ty střídající hráči moc nepomohli z hlediska tohohle, aby tam třeba přinesli a to utkání rozhodli. Jo, tam se to Matyášu Kozákovi povedlo párkrát, ale myslím si, že to mohlo být víckrát ještě lepší od jiných hráčů. A další aspekt, oba dva jsou si myslím velmi dobře na tom věkově.
Jo, je to takový to, co chceme, i ten kádr trošku omladit, víc ho provětrat, tak oba dva jsou vlastně v nejlepším věku 24-25 let, to znamená ideální věk, nejsou to úplný zajíci, ale jsou to pořád ještě mladí hráči, kteří ještě můžou vlastně být obchodovaný pro Bohemku, nebo ještě tady může to být pořád pro ně nějaký dílčí krok, ještě třeba k lepšímu angažmá. Milan si myslím, že takhle nastavený má, jak říkám, zvolil si angažmá, který určitě nebyl nejlukrativnější, mohl si počkat na konec smlouvy. Jo, myslím si, že to, i to bylo, nebylo jednoduché ho sem jako dostat, jo, že jsme museli všichni napnout hodně sil, aby se nám to povedlo. A co týká Hofina, to taky jednoduché nebylo, ale oba dva si myslím, že mají na to, aby nám tady pomohli a trošku tady ten útok provětrali. Je na spadnutí nějaký příchod, něco, co je těsně před dokončením, nebo v jaký aktuální fázi teď jsou jednání o dalších hráčích? Tak tam, ještě tam jedno, dvě jména nějakým způsobem probíhají, rezonují. Samozřejmě teďka čerstvě přichází vlastně na přetřes, jak reagovat to, že vlastně vypadne pravděpodobně ten Dosty. Jo? Tak to je ozvolat ten post, ten krajovej, který nás tímhle začne trápit trošku víc. Takže je možný, že i nějak zareagujeme a zkusíme třeba někoho přivíst. Jo? Jo, ale já bych nerad, aby zase přišel jen tak někdo pro nic za nic. Ještě já jsem vlastně nedořekl zásadní věc k těm dvou, k tomu Milanovi, což vlastně na to navazuje, na to, co říkám, že tam je pro mě dost důležitý, že a i Milan přichází na přestup, tak vlastně i ten David Huf, pokud to nebude úplný propadák nebo něco se nestane zásadního, tak si myslím, že se to vlastně taky pravděpodobně změní v přestup do půl roku, protože on tam má pevně danou částku opci, která vlastně je naší strany možná uplatnit, takže pokud to všechno proběhne a ta jeho adaptace jak má, tak si myslím, že by nic nemělo bránit tomu, aby se stal naším hráčem. Takže získat dva takhle zajímavý hráče s nějakou perspektivou na přestup je zajímavý. Jo? Takže už taky neplatí to, jak se vždycky říkalo, do Bohemky se chodilo na hostování, takže je pak někde lepší udělat takový přestupový okno, udělat dva hráče na přestup a zase další přestupový okno, další dva a tím pádem i ten kádr víc oživit. Ale teďka třeba řeknu v tom vyskat třeba toho Dostyho a třeba toho krajového hráče, tak třeba nevylučuje si, nemůžeme vypomoct třeba i z nějakého lepšího klubu nějakým třeba hostováním na půl roku, aby nám to třeba pomohlo teď aktuálně. Ale samozřejmě to není jenom o nás. Jardo, děkuji ti za odpovědi. Teď je ještě tvůj prostor poslat vzkaz fanouškům. Tak já bych chtěl pozdravit všechny fanoušky a vyjádřit vlastně nějakým způsobem přání, abyste nás dál podporovali a fandili nám. A já věřím tomu, že se na jaro dobře připravíme a uděláme vám víc radosti než ty, i sobě, než v té pozimní části. Ahoj, Klokani.